Ahoj všem, já vás zdravím a jedu teď po cestě do práce a napadla mě taková myšlenka, na kterou lidi hodně se mě ptalo a já bych chtěl krátce odpovědět, protože věřím, že těch lidí bylo víc než 2, 3 a věřím, že tady ta otázka, co mi pokládali, je důležitá nejen pro nás, ale myslím si, že je to pro všechny. Ta otázka zní, co si myslím o vytržení a co si myslím a volám a prostě co vytržení. A já se chci zeptat, já mám chci říct jednu věc. Ve zkratce, prostě v nějakých 4-5 minutách. Chci říct jenom to, že možná teď někoho zklamu, možná teď hodně lidí se zaměřilo na vytržení, hodně lidí se připravuje, což je v pořádku, ale má to jeden háček a to je ten, já to vidím tak, jakože že Bůh přišel, Ježíš přišel a zemřel za nás, dal život sám za sebe, nebo svůj život dal, aby my jsme mohli být svobodní, a tak je to důležitý a já věřím a žiju evangelium, to, co udělal Ježíš, to znamená, že on zemřel za nás, aby my jsme mohli být svobodní. A je potřeba, aby my jsme umírali za ty druhý, aby oni mohli být vysvobozeni, aby slyšeli dobrou zprávu, aby my jsme vzali ten kříž a následovali Ježíše Krista. Tím nechci říct, že vytržení a připravovat a vědět a ne, ale zaměřovat se jenom na vytržení. O pane, vem si mě, pane, kdy přijdeš, já chci být s tebou. Teď řeknu něco, co se nebude mnoha líbit náboženství, ale to je sebestřetnost a je to jenom koukání na sebe, kdy ve mně, já už chci jít pryč z tohohle světa, já už nechci být tady v tom světě. Proč? Protože když se podívám na Pavla, kdy on řekl a říká, nebo ve svých dopisech, tak říká, být s Ježíšem je dobrý a je to něco, co toužím být s Ježíšem a je to dobrý, ale zůstat tady je lepší pro vás. Proč pro vás? No protože on hlásal evangelium živýho Boha. On hlásal to, co může ty lidi přivést, zachránit. Protože Ježíš už to udělal, už je to hotový. Ale bez kazatele, bez zprávy oni neuslyší a nemůžou být spasený. Protože ta zpráva, víra, prostě víra přichází skrze slyšení. Ty kazatel je důležitý. A já se chci zeptat, nepochopte mě špatně, já neříkám, že zaměření a prostě ne. Jenom říkám, že bychom se víc měli zajímat, než o sebe, kdy budu nahoře, tak bychom se měli vykupovat čas a zajímat se o to, koho já můžu ten den potkat, komu můžu říct evangelium, aby on i to srdce mohlo být zachráněný, protože to není život, který je o sebestřetnosti, ale je to zapření sami sebe a zapření sami sebe znamená, že žiju pro Boha, pro Ježíše a žiju pro ty. Já když jdu, tak neminu a nedělám, že tam nejsou ty lidi, já jako sloupy, ale žijete pro ně, žijete tam, kde jste, jste v krámě, jste v práci, jste v bance, jste všude kam jdete, tak všude jsou lidi, ale my někdy děláme jako, že tam nejsme, že tam jsme jenom sami, já vás chci pozbudit, to není výtka, to je pozbuzení. Máte Ducha Svatýho, on vás nikdy nenechá, už nežijete vy, ale žije ve vás on, Ježíš Kristus. A když mu dáte šanci to, aby se dotknul těch lidí, když půjdete a uděláte první výkrok, on udělá 10, on vás nikdy nenechá. Vás chci pozbudit, že vytržení a různé věci, jak co se okolo toho týče, a je toho hodně, tak neříkám, že samo o sobě je to špatný. Jo, dobře, ale pochop mě, ta pointa by měla být úplně jiná a to je to, si uvědomit to, že jsme tady ještě pro ty druhý lidi, že jsme tady pro lidi a že my jsme umřeli, bereme kříž a následujeme Ježíše každý den. Jsme si vědomí Ježíše, Ducha Svatýho každý den, teď v autě, do práce, v bance, nemůžeme opominout, že už Duch Svatý není. Takže vás chci pozbudit. Pozbuzuju vás jméně Ježíše jako bratr v Kristu. Pojďme se zaměřit a nemiňte evangelium, nemiňte to, ten duch, který přichází jako had v trávě a který našeptává.
pomalu odbloudívá od toho pravého evangelia, od toho směru. A je to jiný směr. A ten směr se zdá dobrý. A zná se dobrý a každý, jo, to je dobrý. Ale ve skutečnosti to je jiná cesta a mineme, proč jsme tady. Protože my nejsme tady z toho důvodu, aby jsme, rozumíte, ale jsme tady z toho důvodu, aby jsme zasáhli co nejvíc lidí. A tak vás pozbuzuju, žijte evangelium Ježíše Krista, protože to je to, co je to pravý. A to je to, co udělal Ježíš Kristus. Já vás pozbuzuju a v jméně Ježíše Krista pojďme do toho. Amen. Ty lidi čekají.